jsme samozřejmě chtěli od samého začátku, aby měli příležitost studovat všichni. To znamená nejenom ti zcela zdraví, ale i ti, kteří mají nějaké postižení. Čili to si myslím, že se nám skutečně podařilo. Těch studentů je dnes víc než 70. Když jsem ležel v nemocnici ten rok, tak jsem si říkal, že to vzdělání bych si určitě měl dodělat, protože být na vozíku, to je špatný, a být na vozíku bez vzdělání je úplně špatná kombinace. V roce 99 jsem přišel z tréninku taekwonda, který jsem dělal, a byl jsem unavený a prostě jsem usnul doma, probudil jsem se ráno na áru a tam mi řekli, že jsem spadl ze třetího patra a zlomil jsem si poslední krční obratel a že budu na vozíčku prostě. Takový paradox, já před tím úrazem vlastně jenom sportoval, žádný alkohol, žádný drogy. Někdo si k tomu úrazu pomůže a já k tomu přišel jak slepej ghostem, no ale tak život je dál. Já tady studuju dva obory, mezinárodní a evropská studia a mezinárodní a asijská studia. A pokud to bude dobře, tak ještě dva roky. Já jsem měla v roce 89 autonehodu, byl to mikrospánek. Já jsem byla docela dlouho v tom autě, než mě našli vlastně celou noc, protože to byla vedlejší silnice, kde moc aut nejezdilo. Po škole jsem odjela do Ameriky, nejenom si teda zlepšit angličtinu, ale vydělat si i peníze na svoji pořádnou mašinu, aby nezůstalo jenom u půjčování a u nějaký jady 350. No a vrátila jsem se po roce a půl a koupila si Hondu 600 CBR-ko, která jsem kapotovanou silniční motorku. Kluci mi to vyprávěli, samozřejmě jeli se mnou, takže to viděli. Najednou naproti mi si vyřítil nákladák nebo kamion. Prostě obrovský auto, samozřejmě, který jsem viděla, kterým jsem se chtěla vyhnout, udělat nějakou myšku. Já ztratila na motorkou kontrolu, padli jsme na bok, motorka se teda kouzla po směru jízdy a já do protisměru, bohužel hlavou přímo pod kola toho protijedoucího nákladáku. Pro ně bylo samozřejmě nutné odstranit všechny bariéry. Nejdražší je odstranění těch stavebních, ale všude už máme výtahy, plošiny. Je to bezbariérová škola, knížky mi půjčejí z knihovny na celý rok. Když něco potřebuji, můžu se ozvat paní Knějický, ta mi s tím pomůže nebo poradí, co mám udělat, za kým zajít. Prostě nám ve všem vycházejí vstříc, nezvýhodňují nás kvůli tomu, že jsme na vozíku, ale ty podmínky jsou nastaveny tak, že i s tím vozíkem zvládáme ty samé věci jako každý jiný student, který tady studuje. Na prvním místě asi bylo to, že budova, celá budova je bezbariérová, takže by nebyl vlastně žádný problém tady studovat, nikdo by se mnou nemusel tahat po schodech. Další velice vstřícný krok od naší univerzity je, že nemusíme platit školní, což samozřejmě by nebylo možné z mé pozice utáhnout. Teď člověk, jak je na vozíčku, tak má přece jenom omezený příjmy. Už když jsem sem nastupovala, tak tady bylo všechno uspůsobené, že se sem člověk dostane a vlastně do všech pater, do všech učeben. A dostali jsme tady k dispozici notebooky, diktafony. A není problém sehnat literaturu, která je všechno vede v knihovně. Takže studium tady má člověk, který je handicapovaný a musel by to schánět někde v jiných knihovnách, tak dost usnadněné. Fyzická dostupnost školy a to, že škola umožní, aby student se zdravotním postižením se mohl volně pohybovat po celém jejím objektu, pak vede k tomu, že tomu studentovi vlastně tímto dáváme příležitost, aby získal vzdělání a mohl se tím uplatnit lépe na trhu práce.
Já mám jako částečný pracovní úvazek tady na informačním centru. Dostala jsem se k tomu tak, že mě oslovila paní Kněnická ze studijního oddělení, která nás má na starosti, a víceméně jsem to uvítala, protože to byla příležitost, že člověk je v tom dění o to víc, když vlastně tady pracuje a mám přehled o všem, co se tady děje, různý konference na univerzitě a tak, takže člověk je víc informovaný. Studenti hned paní můžou i vyjíždět do zahraničí, což je něco úplně úžasného. Jsme ve Frankfurtu a já tady jsem na stáži v rámci programu Erasmus, který funguje v rámci Evropské unie, a vlastně je to o tom, že studenti všech evropských zemí, kteří jsou členi Evropské unie, jezdí na stáže do různých zemí, takže já jsem jel z Čech třeba do Německa, mohl jsem jet do Anglie, nebo spíš letět, nebo do Finska, nebo prostě kamkoliv po Evropě. V roce 2001, když jsem studoval na obchodní akademii v Jánských Lázních, tak jsem se nachomejtl u prezentace tohoto sportu. Já jsem si to vyzkoušel a od té doby jsem tohle sportu zůstal. U mě hlavně rozhodlo to počasí, protože díky tomu mému postižení, jak mám špatnou termoregulaci, tak jsem se to strašně bál, a vlastně celý ty dny, co jsem chodil v Pekingu trénovat, bylo snad 40 stupňů, hrozný. A na ten můj závod odpoledne ve 2 hodiny pršelo, pak pršet přestalo, bylo pod mrakem, prostě fakt úplně ideální počasí. Ten Angličan střelil poslední šíp a v tu chvíli bylo jasný, že on má 103 bodů a já měl ty brďo 100 bodů vlastně. A musel jsem dát trojku nebo prostě 4, abych vyhrál. A jako já jsem věděl, že to jde prostě, že můžu dát k něj out, jo. Ale prostě jsem to natáhl, zamířil a tak nějak, když jsem byl v tom střelu, tak jsem to odpálil a poslal jsem to do všech lůjů a hájů ten šíp. A trefil jsem 8 a v tu chvíli jsem prostě věděl, že mám zlato, a vlastně jsem měl štěstí a vyhrál jsem to. Bylo lepší, bych si to třeba mohl vystřílet ten titul, jo. Ale já myslím, že to, že Metropolitní univerzita v Praha mi poskytuje super podmínky prostě a vychází mi ve všem vstříc, a uvidíme za rok, jestli si před jméno napíšu MGR a nebo ne, ale myslím si, že to dopadne dobře. Chodit nebudu určitě nikdy, leda, že by vymysleli nějaký čip třeba do páteře, co víme, třeba 10-20 let. V každém případě jako mě to nějak extra tak nevadí, protože já jsem i na tom vozejčku šťastná. Já dělám spousta se jiných věcí. Beru to tak, jako by, že bylo před a po úraz, to rozlišuju, ale nerozlišuju to jako tak nějakým, s nějakým smutkem. Jo? Spíš co jsem udělala tenkrát, a teď ten život žiju úplně jinak, ale zdroma ta krásná možná ještě hezčí než dřív.